nečekal. No, dobrý, nečekal, no. Dobrý, jdu teďka zdrhat. Ne, Máňo, ne, Máňo, ne, prosím, ne, já nechci umřít. Dík. Ty umíš zachytávat, ty umíš boostovat jenom. Ne no, protože u háckách tě vás vždycky boostuju, když to jdeme. My jsme to hráli už spíš. No, jo. Ale vždycky jsem to tak dělal. Že jsem měl 5 a boostoval jsem vás, nebo ještě lukem a punchem. Prosím, ne. Mně fakt chybí jeden, prosím Máňo, nech se. Ty jsi taková svině, kde seš, já tě zabiju. Ty jsi dal 390,